Počátkem května přepadl maskovaný muž směnárnu ve Starém Hrozenkově. Ženu, která měla podnik na starosti, polil benzínem a vyhrožoval, že ji zapálí, pokud mu nevydá hotovost. Podobná situace se opakovala i 28. května v herně v Uherském Brodě. Postupnými kroky a pečlivou prací se uherskohradišťským kriminalistům podařilo dostat muži na stopu, která vedla až do Blanska. Tam byl také 3. června zadržen a přiznal se ke 14 loupežím, při nichž vyhrožoval zbraní nebo právě benzínem a zapálením. Tady toto začal používat z důvodu, že směnárny jsou opatřeny ochranným sklem, tudíž se tam nemohl dostat ze zbraní, tak použil pohrušku politím benzínem. Následně už to začal používat i v dalších případech. Ještě jsme se nikdy nesetkali s tak brutálním způsobem loupežních přepadení, kdy dochází k polívání obsluhy benzínem. Také v celé republice se jedná o jediný podobný případ. Pachatel loupil přibližně rok. Za tu dobu se mu podařilo získat téměř 250 000 korun, které částečně věnoval ženě na domácnost a z velké míry prohrál v automatech. Dařilo se mu dlouho unikat spravedlnosti, zejména proto, že si své činy víc než pečlivě připravoval. Před hernami a směnárnami číhal několik dní, aby si tak vyhlédl nejlepší okamžik i únikovou cestu. Navíc byl ještě dokonale maskovaný. Maskoval se fousy, falešnými fousy, obličej si zatíral make-upem, používal šátky, šiltovky, dokonce v některém případě brýle, takže vehementně nebo všemi způsoby nám stěžoval identifikaci. Podle záběru na bezpečnostních kamerách se nedalo vůbec poznat, že se jedná o pachatele, kterého máme zadrženého. Své maskování dovedl k dokonalosti, takže i oběti, které stály jen několik desítek centimetrů od něj, nepoznali, že nemá na obličeji masku, ale make-up. Tento člověk byl v minulosti 5x soudně trestán, ve všech případech to byly podmíněné tresty, z toho v prvním případě to bylo loupežné přepadení, ostatní to byla majetková trestná činnost.